Tak, pátek, je dneska pátek, říkali jste, že není 13. Ona je sobota vlastně, tak ona ještě navíc sobota. Máme to trošičku pomotaný, 5. listopadu, teploměr ukazuje 7 stupňů, to je nevídaný. Takže, Františku, flaška je připravená, ale k čemu jste se tady sešli? Tak máme tady takový dýňový den, takže dneska tady budeme vyhodnocovat nejlepší dýni, oslavíme to trošičku. Jsme tady parta přes paragliding, máme tady rádi Kozákov, scházíme se tady okolo toho a tak občas nějaká takováhle akce mimo to lítání, chceme se pobavit, tak no. No, nám tam mezi tím běžejí záběry zevnitř, ze zimních výstupů na Kozákov, ale tam asi chybí trošku vysvětlení, proč ty dýně, protože tam je nějaký svátek, hello, jak je tam? Halloween. No, on je Halloween, ale vy jste to nějak přejmenovali, ne? Tak je to Hello Dýně, aby to bylo přesné. No tak to je bezvadný, je to přesně podle toho, jak si Češi poradí. Já se otočím tady na Míru Stěhulu. Ten mě jsem zavolal, jak to bude probíhat nějaký to hodnocení, nebo co s tím tady vyvedete? Hodnocení zcela nedemokraticky provede tamhle Olina, asi to je hlavní organizátor spolu s Karlem. Sice nejsou tady od nás ze Semil, ani z okolí Kozákova, ale přirostli nám sem natolik, že jakoby byli... Je to nálet z Prahy. Je to nálet z Prahy, ale já ještě, než se tam k ním vypravím, tadyhle jsem viděl, vy jste tady chodil s tím letím a to je asi potřeba představit, my si to tam pak dáme do detailu. Já bych to představil, tohle... Ne, to nejde. Vy mi nezaručíte, že to budete vysílat po 10. hodině a to se nedá, to je bez komentáře. Dobrý, tak my jdem tedy, jak nám bylo řečeno, k Olině. Jak to bude přece s tím hodnocením? Tady se ukázalo, že tady budou kritéria, že tady budou sporné body po 10. hodině. Ukázalo se, že opravdu přišli, jsem tak jako ráda, že přišli všichni, co jsem pozvala skoro. A hodnocení, no... Jak se to kdo udělá, jak to budeme mít, jo? Jako, bude báječná listina, kde se teď každý napíše svoji čárku, komu dává nejvíc bodů a pak vyhlásím vítěze. Tak dobře, no a my to musíme, tady už se vítězi hlásej. Co máte za číslo? 13. Šťastný číslo. Třináctka je pučmelák. Aha, tak 13 je pučmelák, tak my už tím pučmelákem tady to povídání pomalu skončíme a vrátím se k Mírovi, protože my asi nepůjdeme na... Jak tomu říkáte, závěr sezóny se jmenuje... Vzduchu, no. No a jaká ta sezóna letošní byla? No, nebyla moc pěkná. Počasí bylo ošklivý, no a, ale zase nám nikomu nic nestalo, takže nebylo to až tak hrůza. Zdraví jsme všichni, přežili jsme. Ani ten podzim, ten byl pěkný, to jako termika mizerná. Podzim byl pěkný, silný vítr, to není zrovna ideální pro naše poletování, no... Tak aspoň si zvykneme na ty dlouhý zimní měsíce, na ten absťák a nějak předržíme do jara.